Zdraví vás váš nový boss. Přeji vám nejen krásné ráno, ale i celý krásný den. Doufám, že dnešní den si prožijeme v klidu a v radosti. Ahoj Ivanko, stávej. Dneska krásný den. Přeju ti, aby byl pro tebe krásný. Děkuji moc. A udělej si krásný, jak jsi byla včera, ať máš dobrou náladu. Dave. Taky stávej. Už je ráno. Domčuch. Domčuško, vylez z toho pelíšku a nehaj jej tam pořád. René, dneska budeš mít určitě lepší den než včera. Mám taková ve zpovědnici, že? Miláne. Vylez z postýlky, nezapomeň ustlat, protože já teďka stavu každý den. Domčuško, hýbaj, hýbaj z pelechu ven. Ne. Domčuško, stávej. Neválej se v těch pezinách pořád a vstávej, ti říkám. Když tě žádná ženská nebude chtít, budeš pořád spát. Domčuško, hýbaj z postele ven. Domčuško, hýbaj z postele ven. Domčuško, hýbaj z postele ven. René, já doufám, že už jsi z postele venku. Pomůžeš vytáhnout z té postele Domčušku. Pom. Takže hýbaj z postele ven. A čím rychleji z té postele vylezete, tak tím líp pro vás. Můžeš? Ranní ptáče dál doskáče. Hop, hop. Wow. Takže děcka, vyvolení. Za 15 minut začíná taneční rozcvička na jídelním stole a vždy jeden z vás vyskočí na stůl a předvede své nejraperské taneční akrobatické číslo se vším, co k tomu patří. Samozřejmě je nutné se k tomu patřičně rapersky obléknout. Juli vám bude pomocníkem a stylistou. Já jsem blbá, proč se tam vracím? Tak honem, ale pojďte sem, děcka. Já nechci nic od tebe. Dej si. Napiš mi přes Zara Bronx. To se kořen. A ty tež. Wow. Domčo, ukáte, já jsem si nějaký tak přes oko. Bílej rapper. Já ti smykám při tom tam. Čau, White. Pásek ve šupanu. Hey, black man. Hey, White. Go. Dance. Yeah. Kde je to? To je něco, s čím se Juli vyžívá. Hej, tak to jako dost. Oh,
a ty vypadáš jak cesták nějaký s notebookem. S takovým větším. Notebook. Pojď sem, půjď mi to. Ne, to mám notebook. No však právě jsem chtěl zahrát s tím scénku, ne? A bez tebe jsem poloviční. Kdybych viděl jen tvůj úsměv, požiju jako Fénix z popela. Miluji tě na věky věku, tvůj... Už tam chybu. Už tam na věky s někým i. Jsi jako blbá klásnice asi. Na věky věku tvůj velkým, Juli. Přečetla jsem si Julíkův vzkaz. A co na něj říkáš? Že si myslím, že by to ta Niky docela i mohla psat. Každopádně myslím, že je to zdechlina. Kdo? Juli. Kluci, podívejte se mi, jestli mi tam někdo napíše ještě. Tak se pojď rychle na René, než se dívat. www.vyvolení3.centrum.cz René. René, ty už tady nejsi. Jak nejsem? Mě už jako vyřadili. Ještě, máš ani fotku. René. No. Oni tě asi vyloučili, nebo co? Ale je, jdi ještě nade mnou, prosím ještě tě. No, jsem se zlepšil, ty máš jenom fotku. Jako nestráš, ty. Přiži, reči mi všichni, co mi tam píšou. Už to štu. René. No, ježišmarja. Lucinku vyhodili ze školy. Ty brďo. No, tak to se dalo čekat, že? Až pojáme se. Jaká máma taková dcera? Lucinka si vzala příklad ze své... dcery a bouchla hasičák přímo uprostřed vyučování. Ve školní třídě, kde zničila učitelce všechny šaty, stejně tak všem žákům, a zrovna rozložený meotar, který má cenu asi 50 000, byl rovněž zničen. Celková škoda za tuhle show je 150 000 korun. Tak to je fajn, no. Udělat strip pod peřinu. Ne, mně přijde, že on to už teďka dělá tak, jakože, aby vůbec něco. A tak si pamatuju, že jsem ležela. A přišel ke mně ten pan instruktor, jak jsme spolu skákali tím padákem. A tak mě osouložil. A ty jsi znechala? No jasně. On pak přijel do mohel a řekl mi, že má 3 děti a manželku. René, buď s Radimem. René, Radim je tvůj celoživotní partner. René, Radima si udrž, protože je to borec. Kanec. Ty brdě. No jo, no. Tak nějak to zkusíš, to ještě už. To už nejde. Takže já to vypínám, jo? Jo, vypni to. Lepší zůstanou. Vyvolení. Vaše vila je územím, kam nikdo nesmí a vstoupí jen výjimečně. Vyrobte si vlastní zástavu, vyrobte rovněž co nejvyšší a stabilní stožár, ten postavíte a vlajku poté vztyčíte. Slib vyvolených je samozřejmostí. Tak přisahejte. A to udělá Milan. No, to uděláme. Milan, vymyslíš stožár. My budeme vymýšlet ten slogan, dobře. Jo? Takže vy s Davidem slogan. Necháme se zvykat depresemi a nepřízní osud. A budeme bojovat až do samého konce. Ej, synečku, ti odspu nos. Já se ti to říkala, že to, že je nespí. Ručo, vstávej. Vstávej si sama. Co? Vstávej si sama. Pojď. No, já chci trest. Ty chceš trest? No. Slibujeme, že budeme nadále dělat vše pro to, aby jsme vás bavili,
Potřebujete mě na něco? Můžeš to držet, Domino, chci se ti. Vzduchu. Proč to děláš? Design. Hlíva? Ne, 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 design. Prostě okouřené, vypadá líp. Kruci. Ty jdi za nějakou prase. Kreslím. Mě to baví. Proč? Proč? Mám ráda radost. Proč? Mě to baví. Proč? Protože to dělám proto, aby se s Dominikou mohl zeptat, proč to vlastně dělám. A proč? Tam bych se tady nenudělal. Proč? To bych lépe viděl. Jsi barvu slupas. Tak proč? Abych chtěl lépe viděl. Radíme, co děláš? Zapálený zase. Momentálně teď vysávám, Domino. A proč? Aby nebyl větší bordel, jak je, víš? A proč? Je to lepší, aby si to neroznášelo, víš? A proč? Tak proč? Aby si to neroznášelo. A proč? Aby nebyl bordel. A proč? Aby si to neroznášelo. A proč? Aby nebyl bordel. Aby si to neroznášelo. Takže, Marcela, David, Ivana, Dominik. Je, komu to vezou ty tři další? Domčo, najdi si už jinou zábavu, prosím tě. Proč? To je z nudy, chápeš? Co tady mám dělat? Jako? Modrá na barvou. Modrá na modrou. Ty jsi fakt debil, jako. Dáme zajišťovací šroubek? No a co to musí vzít? Jako to plastat. Zajišťovací šroubek, aby jsme to mohli. Vlajku někdo musí vzít. Koty. Já beru tu vlajku. Ježiši Kriste. Počkejte. Kretén. Domčo, víš, co můžeš? Můžu ti někdo koupat prděle. Hlavně si neubližte, kluci. A nemizná lidi, ne. Nech to, Juli, já jsem říkala, nikdy v životě se nemá, nikdy v životě se pistolou nemá mířit na lidi, to neznáš? Tak no, ale taky by se ti mohl někomu blížit. Jo, tam půjdu až úplně naposled, jako. Jdem za sebou. Kdo upevňuje sloup? Milan. Takže Radim s Milanem upevňuje sloup. Domču, pojď dozady, pak to uděláš. Du, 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 du. Počkejte. Máte porty nahoře? Tak šu, běž. Ještě dlouho jsem se zapnul, ale nic nemocná, ne? Tady ho dáme. Sluší mi to? Můžu tak být? Krásná, běž. Svatební. A chyba. No to je, tím se chyba. Ne, však ne, nebo dobrý, tak no. Přiděli prapor. Nástup, zorganizuj si to je šéfka. Pojďte nástup, nástup, stopněte. Davide, pojď tady vedle mě si stopnout. Takhle si stopneme do jedné. Do řady, takhle do jedné řady. Do jedné řady. Milane, ne, ďobej do mě. No tak já. Pojďte do řady. A ty ďobu zase. Ježišmarja, co? A opakujte po Julii. My vyvolení vámi vybrání. My vyvolení vámi vybrání. Slibujeme, že se budeme nadále snažit vás bavit. Slibujeme, že se budeme snažit vás nadále bavit. Všechny úkoly plnit s maximálním nasazením a úsilím. Všechny úkoly plnit s maximálním nasazením a úsilím. Nenecháme se zvyklat depresemi a nepřízní osudu. Nenecháme se zvyklat depresemi a nepřízní osudu. A budeme bojovat až do samého konce. A budeme bojovat až do samého konce. Tak přísáme. Tak přísáme. Tam. Potlačí. Yeah!
Co chceš, tlustoprde? Poslouchej. Kdo byl bosem, tak jsem vždycky do duelu, to nevím. Já se těším. Já se těším, Milan, na to duelu. A s kým bys šla? Co? S kým bys šla, kdyby jsi byla vypalcovaná? Nevím ještě. Nevím, ještě se musím rozhodnout. Se mnou, Marcelko? No, asi jo. S kým jiným asi? Jo? No, samozřejmě. Fakt? Pokud byli snad o něčem jiným, ne? Tak co, já mám vědět, koho ty by se zala do duelu. Tak já doufám. To doufej. Koho by si vzala? Já a Dominik nemáme imunitu. Nemáte imunitu? No, to v tom případě bych si vzala. Která hůlka? Ne, to byl žert. To bych si nevzala. Tak to je jasné, že ho miluješ. Jsi na tom psychicky špatně? Já jsem, že ne, ale začíná mě to tady hodně ožírat, ta nuda. Chápu, že strašně nudím se, no. Musíš se nějak zabavit. Nejde. Nejde, že? Nemáš sílu na to. To je furt do kolečka, už to mě taky nebaví, víš? Prostě, jako jestli z té brzké době se něco nezmění, kolesti nepůjdu jen zase do duelu, aspoň se podívat ven a buď tam zůstanu, anebo to, anebo na nějaký výlet, tak se asi fakt tady zblázním. Chápiš, já kdyby mi mohl spát, jak oni tady spí, tak spím a budu spát třeba celý den. Ale já to nedám prostě, já spát neumím. Já prostě moc spánku já nepotřebuju. Já nejsem člověk ten, který potřebuje spát dlouho. To je ta nuda, co je šílená. Víš, jak chvilka mou už něj vadí. Prostě ty řeči furt dokola. No jasný, no. Víš, jako si vezmeš hej, do duelu no. A palcování. No přesně, to mě taky nebaví. Mě už fakt za těch 74 dní, no. Jako už mě to fakt nebaví poslouchat. Mě taky ne, no. A furt dokola takové ty, fakt dokola ty řeči. A nevíte, co dělá tak René, že? No, ale ta René, ona je hrozná tady na tohle. A. Ty, já jsem nikdy snad v životě nepotkala takového člověka, jak je ona. Ona je šílená totiž. Nemohl by si ty postele, prosím tě, ty rošty, oni odjíždějí. Tak já se chci jenom podívat. Do řití, furt. Víš to? Nějak jak sobě dát. Neuděláš. Udělám. Neuděláš. Udělám. Uděláš. Chce nám to spravit. To nejde spravit. Všechno jde. Víš, co bys mohl udělat, Leda? Tichučko. Z jedné postele, z té tvé rozbité, vzít to, co je fajné a převrtat to semka a spravit jednu postel. Ne, to tam nedá, nervy to tam. Na tom budeš hejpat. Tak se na tom nesmíš hejpat. Au, sorry. Tak vy uděláte ze dvou jednu, jo? Ano. Tak jako nikdo s tím nepočítal. Nebyl ten pilán zase sympatický. Tak takový... ale jako, že to bylo takový první, nebo první, že to bylo překvapení pro hodně lidí. Protože pro hodně lidí. To žové. Co je? Milá, ne? Nadá! Ježiši, mare. To je paráda! Tak my to máme nějaká Madura asi. Zdar. Hej, ty jsi blázen! Chceš skočit dolů! Ty sletíš jako, hej, jak
nějakou fixku, okay, vole. A jaká je sledovanost? To je úplně strašná, jako. Strašná. To můžu úplně zbrázdit. Karla. Na břicho, ne, na břicho. Karla, a kde je nejoblíbenější? No ty jo, já to můžu, já to řeknu teda. Ty. Okay. Ty. Na chyba. To já si Karla. Dej se na Milan je strašně oblíbený. Yeah. Okay. Ale Milan je, vám mě Milan fakt hustý. Jako, že? A ty jsi ale taky hustý. Jako. A já jsem myslel, že to nějaké... máte ale větší teda. Jo. Vypadá to tady fakt malý. A nebojíš se, že ti za chůvy vedou? Ty jo, oni už jdou, oni už jdou. Cože? Hele! Karel. Karel. Počkej. Počkej, dál. Ticho. A to je divadlo. Jasný, že je to divadlo. To není kravina. On se fakt blázl. Buď ticho. Hele, to je zase první, kterého jsem viděl. Ticho. Já jsem ho neviděla. Já jsem viděla od toho zapostřešení. Ale z něho táhl alkohol jako. Jo, on byl máklej. No, on byl zbožilej. První řádě mi se tady... A ty jsi ho viděla na třiši, jak on to udělá. Ale mohl. A mohl. Přišel takový milý, jak měl tajmu. Jo, mě taky. Kdyby chtěl, tak by se sem mohl dostat. Přesně. Já si myslím, že to nebylo hrany. Nebylo, on se fakt vlezl. Podle mě. Jste mě jako prosili. Koupil jsem Paťa. Já si myslím, že to bylo hraný. Nebylo, ty ho tam... Každopádně se mě to líbilo. Mně se to líbilo. Ještě někdo! Za náma vleza, nechte nám ho tady chvilku. Hej, a co kdybych jsme... Neužila. Hele, a když on ten vleze, ještě jednou, tak co když budeme držet tady ty dveře, tak oni se tam nedostanou, ne přece? Iva. Ty když se narodila, tak jsi spadla na hlavu, já tomu věřím. Mně líbilo, jak doletěli si kurťáci. Jako na mě. Ahoj, chytila, jak tak nesla. Ahoj, René. To je byla sázka, ne? Protože se vsadili, že se sem dostane třeba. A jestli z něho táhl alkohol, tak to může být buď, že se jakože napil, že to udělal. A vy to udělal. To je jasný, hele. A nebo že se napil. Že bude v televizi. No. Chápeš, Ivana? Ne. Se vsadil s kámošima. Má třeba 50 kámošů a s každým se vsadí o litr, tak má 50 litrů. Že sem vleze, no. Tak to je dobrý potom. Má super job, jako. No, takže tady hlasování. Kdo... No já si myslím, že to na hraní nebylo. Co se nedozíš, až vylezeš ven, jako, to nemá cenu řešit, že jo? Co myslíš ty, David? Jako ani mi to neříkejte, že to nebylo nahrané. To vám říkám. Že to nebylo nahrané, tak já to... Ani mi to neříkejte, já to nechci vůbec slyšet. Si představ, že tam ležíš na té sofě. Tak já se chci tady zamykat, jak doma. A přijde nějaké uchylo. Ne, ty si myslíš, že nebudeš mít třeba nějaký psychouše, co tě budou chtít? No to si píš. Vy jste idioti, mi to ani neříkejte, mám z takových lidí strach. Tvůj kurvatý ostrov nad zadečkem a budou tě ho chtít dohodit. Ty, ale to je drsný, teď si vemte, že jestli se sem dostal třeba on, jestli to fakt nebylo. Sama, když budeš, a ty tady večer spíš a ty tady čumíš a doma tady máš šanci. Třeba se do tebe zavělo 250 borců. A jeden nebo dva z toho budou takový, jakože... Mi stačili jednou jeden psychouš. Škoda, že je málo psychopatek zase, že? To vy byste se rádi nechávali tak znásilnit, nebo ta různý takový věc. Jako holky vás to vůbec neděsí, jo? Jo, já mě taky, protože jestli to fakt nebo nahraný, se sem dostal, tak jsem to nebylo nahraný. Imbecil, ti se může stát. Ale to je jedno, chápeš to, ale i tak, když vylezeš ven, ještě dneska večer bude v krče, protože on nic neudělal, on nic nerozbil. Milane, a myslíš, že fakt venku bude plno psychoušů? No samozřejmě. Jistě. Já se vůbec dívím, jako že jste sem ženský šli. Hej, René. Já kdybych měl bochánek mezi nohama, tak sedím doma u krbu. Ježiši, děcka, úplně chumeli!
Pojďte sem, ale fakt! Ale to je bomba! Hej, musím to říct, děcka. Yeah. Marcelo začal úplně mega chumelit. Miláne, venku úplně mega chumelit. Pojď se podívat. Dominiku, pojď. Já už běžím, já jsem někdy neviděl padat sníh. Radíme, bych nebo radíme. Jo! Tak tohle mi zvedlo nálady. Ještě nejseš nemocnej. Nechaj smít.